Я покатил сотник за папа. Thank you.
Це фіксі. Moc 6. Levá 3 dlouhá. 250 retar na zlo veliký. Levá 7, pravá 8, retardér. To je nějaký navrhlý. Co? To je nějaký navrhlý. Jo, je.
levá 4 přes horizont 6 minus vynáší, 80, levá 7 minus a odváže odboč pravá 9, 7. Horizont 7, levá 4, váže levá 7.